ptáci, vždyť už jsi velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách. Se slzou na víčku, hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v polobotkách. Nauč se písničku, není tak složitá, opři se, bratříčku, cesta je rozbitá, budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. No, táta i děda, to byl velikánský problém. Oni byli český tiskaři, všude to německém městě, kde bylo přes 80% Němců a tehdy za Hitlerových dob. A Henleinových do velice agresivních. Vzor tomu ta tiskárna zůstala v Novém Jičíně, když to byl Netyčen, dělal krásné knihy české i slovenské. Ve chvíli, kdy samozřejmě přišel zábor Sudet, museli odejít. Odešli tedy s celou tiskárnou do Kroměříže, a kde dědeček potom zemřel, ještě ve válce žil. A v té tiskárně se tiskly knihy, ale taky, které byly zakázané, patřilo to teda ke slušnosti dělat a podstoupit čas od času výslech od gestapa. Včetně teda vytlučených zubů při výslechích a tak dál. To patřilo k zaměstnání a k povolání. Ve chvíli se táta potom vrátil. O tom se doma hovorilo, to si jako dítě až vnímal? Já jsem to vnímal velice přesně, protože když nám rozmátili tiskárnu krompáčem a kladivám a táta mi držel za ruku, říkal, chlapi nebrečí, chlapi se perou. Tak jsem nebrečel, protože se to neslušelo. No a tátu poslali potom na práci, že jo, na 7 let nebo 8. No my jsme byli s maminkou sami. Tak jsem chodil, bylo vůbec co jíst, krást brambory. A ještě mě tloukli soukromí sedláci, když mě chytli, že jo. Se nebrečí prostě. A maminka mohla? Jíst. Maminka byla, že naplakávala, nebo to značilo statečně? Maminka neměla čas na pláč, protože měla malýho bráchu, kterým byli dva, nebo tři roky, že jo? Mě bylo 5 nebo 6, že jo? Mé sestře bylo 7, ta šla do školy a já jsem do školy nechodil ještě, no. Rozumíš, to nebyl čas na to prostě plakat. Možná, že plakala někdy, když byla sama, ale plakat před dětmi, abychom plakali všichni, ne, my jsme si zpívali v té době. Stvořil Bůh ratolest, bych mohl věnce vázat. Děkuji za bolest, jež učí mne se tázat. Děkuji za nezdar, jenž naučí mne píly. Bych mohl přinést dar, byť nezbývalo síly, děkuji. Moje babička teda Frýdecká, z maminčiny strany, ta nás vlastně jako žena z lidu držela, přišla pracovat do válcoven plechu, prostě obracela plechy, jako stará žena, aby se vůbec přežilo. To patří ke zkušenosti, nad kterou by mnozí zaplakali. Já si myslím, to je zkouška, kterou člověk má projít, když to přežije. Takže si myslíš, že chudoba může s tebou robit gavnera? Já se domnívám, že ze mě může udělat gavnera, co chce, když chci být gavner. A když vezmu prostě morální podklad pro gavnera. Ale když dostanu nějaké
dnes prakticky dost nepraktické věci do hlavy a do duše a dostanu jim, dejme tomu, tu základní křesťanskou výchovu, na které tahle civilizace stojí. A lidi se ještě nedokázali vymyslet ani osmý smrtelný hřích, ani jedenáctý přikázání, že to nejde. Tak do té doby, dokud mám tyhle věci, musím, alespoň pokud jsem toho schopen, podle toho žít. Samozřejmě, že jsem jako křesťan, hodně mizerný křesťan, protože mám taky nějaké věci, které vás řeším, že jo. Každý z těch pánů čas od času tu šestku nějak naruší. Ale to je už tak, že když mi někdo říká, že je dokonalý a dobrý katolik, tak já se začínám bát, protože tam se za chvilku začnou rolovat hlavy, že jo. Jsi praktizující věřící? Ale to se nedá takhle říct. Já se potkám se šéfem prostě tadyhle na tomhle radě, on je všude, že jo. Když ho člověk chce, tak mu zavolá. Ale že bych na to potřeboval bezpodmínečně vatikánský chrám, případně bezpodmínečně v neděli, pátek, svátek, kostel. Já nemusím do chrámu, alespoň se domnívám, když nemám zrovna potřebu do toho chrámu jít za tichem, za mší svatou, a nebo za hudbou, nebo za svými přáteli. Rozmlácenýho kostela v krábici s kusem mídla přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Je podle těba víra dar? Víra ne, víra je výdobytek. Víra je těžká práce, než se jí člověk dobere. Je to, buď je, ono může být darem u lidí, kteří mají jiný přístup k víře, může být dokonce praktickou pomocí v gaunařině. Takže se vyspovídá je dodělat znova, že jo. Stanovuje rozřešení a je to. Domnívám se ale, že opravdu víra tedy v tom, jaký rozumím já, je dlouhodobý proces. Kdy pocítíš tichou radost? Když se mi zrovna nechce řvát, jo. Ale když poznáš ten pocit, že celé tě to tak vezme. To jsou dary. Já bych o tom, co se špatně o tom povídám. Tichá radost, to jsou okamžiky, kdy to má Nezval krásně napsaný. Jako matka, která porodila dítě, jako rybář, který vytáhl plné sítě. Milenec po sladké rychlesku, a tak dále. To tam je a to jsou tiché okamžiky hotové práce. Úspěšného koncertu nebo krásného pohovoru. Momenty, které jsou vlastně soukromé, když jsou ve společnosti. Tichá radost může být ale i z toho, že třeba právě rozkvetla kytka. Já včera hučel do běly o harmonii duší a poslouchal jsem zardělí, kterak jí srdce buší. Ach, bělo, bělo, bělo má, sdělila si mi suše, že člověk taky tělo má, ve kterém sídlí duše. Stretáš se ještě s takými jistými lidmi, jako jsi se stretával na začátku, v těch časech revoluce, nebo teraz s kým se rozpráváš, každý toho druhého hovorí, to jsem si o něm nemyslel, aj ten je v tom, aj ten se vezí v špině. Já jsem nikdy nečetl levity těmhle lidem, jsem tomu, že jsem tu 20 let nebyl, tak se mi to povídalo, jak si říkají lidi. Já jsem tady byl tady, ale zprostředkovaně. Chraň Bože, abych komukoliv chtěl cokoliv vyčítat, kdo si bez viny hoď kamenem. Domnívám se ale, že mnoho lidí vzalo těch mých blízkých, mnozí z těch blízkých, se možná snaží, a to musím opatrně formulovat, dohnat
promarněná, případně nesytá, na mnoze hladová léta, hrozně rychle a najednou, a domnívají se, že ta příležitost, kterou momentálně mají, nebude trvat dlouho. To znamená, chtěl-li někdo peníze, chce být milionář předevčírem, pokud možno. Pokud někdo má rád úspěch, v té chvíli za každou cenu honem rychle teď. To je dost normální po marazmu, ve kterém se žilo. Nicméně mnoho lidí, se domnívám, že se nechalo zblbnout zase. Zblbnout se svými vlastními tužbami a předsudky, které ten či onen napíše. Vůbec mám pocit, že je příšerná spousta nových, velice pečlivě pěstovaných předsudků. To začíná tedy tím, kdo nejde s námi, jde proti nám, to zůstalo, ale tedy teď levá nebo pravá, extrém do extrému. Mnoho lidí taky se domnívá, vzhledem k tomu, že strašná spousta lidí má peníze a má záležitosti a podniká, za, jakž tak, za jakýchkoliv podmínek, že vlastně se musí stydět za to, když nemají dost. Vzniká velice rychle pocit chudoby a pocit všemoci z bohatství. A to se špatně zvládá. A mnoho lidí ještě má takový komplex z toho, že jsou vítězové a že jediná jejich pravda je ta správná. Před okny sloup, znamení moru, předpověď provazů a divných mravů, klesáme hloub se strachem tvorů, před ranou do vazu, před zlovou davu, a na stěně mříž znamení doby. V posledním čase ani v písniach, ani na koncertoch, ani v rozhovorech nedáváš nádej. Ty jsi ji ztratil, alebo čo se děje? Já? Já nestratil naději. Kdybych ztratil naději, tak tady nesedím. Konec konců bych zůstal v tom rádiu, v kterém jsem pracoval. Naději si bereme a máme. Vyprosíme, dostaneme. Ale dávat naději je ještě nebezpečnější možná než teror. Že sebe klam v té chvíli se uspokojuje, řekněme, nedobrým chováním. Uspokojuje se materiálem, uspokojuje se dárečkem pro dítě, aniž jsme s ním mluvili. Uspokojuje se přepichovým barákem pro přestárle, aniž jsme se jim věnovali. Koncentruje se pouze na peníze, které dáme, aniž jim dali rozhovor a duši, které ti druzí třeba stojí víc. A nebo prostě mluvíme přikázání v kostele místo o pastoraci, o Kristu Pánu, nebo o šéfovi teda, tak mluvíme o církevních majetcích a že je potřebujeme zpět. Nemám nic proti tomu, že potřebujeme majetky zpátky, by měla církev z čeho hovořit. Mě to jenom poněkud nepatří na mši svatou, já si jdu popovídat se šéfem, když tam už jdu. A to jsou takové ty věci, o kterých mluvím, bez toho, že bych někomu držel palce druhému, ne? Ale taky lidé jsou nebezpeční, kteří nikomu nedrží palce, jde jim len o věc. Ano, možná, že jsem nebezpečný. Spěchám, nechte těch proslovů, nechte těch proslovů o cestí. Nechám na cestě k domovu rezavou podkovu pro štěstí.
Víš čo, u nás je hlavný problém teraz strach. Ten strach je v ľuďoch, každom jednom. To není teprve teď u nás a dnes. Ten strach byl vlastně části způsobu vlády. Tady bylo nutno, aby každý měl strach a aby každý byl trochu v jiném. Aby byl vydíratelnější. Strach je jeden z fantastických prostředků vlády. Není nic lepšího, než vládnout ustrašeným lidem a není nic obtížnějšího, než vzdor tomu, že se bojím, projevit odvahu. A vzdor tomu strachu, ten strach se překonává. Nemyslím si, že já nemám strach, nebo že lidé stateční nemají strach, lidé stateční mají strach. To je právě tam hrdinství, je tam odvaha, je tam statečnost. To jsou tři stupně. Hrdinou může být člověk, který si akorát spletl cestu a místo, aby utíkal spole, tak utíká někam, kde je kulomet. Jo? To stále hrdinou. Může se jim stát. Pak je člověk odvážný. To je člověk, který jde do věci po hlavě, ale nemá povětšinou počítáno, co to obnáší. Odvážní lidé velice často zbytečně zemřou. Nebo jsou zbytečně zraněni. No a pak jsou lidé stateční. To je vědomí si toho, co může následovat. Otázka té odvahy nasazené s vědomím, co můžu dosáhnout. A ta odvaha povýšená na hrdinství vědomé. A to je statečnost. Takhle jak se berou, jen pohleďte na ně, jak úplatky berou a svrbí je dlaně, tak pohleďte na ně, jak zatančí tance, když na místo daně jim dají kus švance. Pít, klít, rouhat se víře, pak sedět v díře, nějaký rok. Klít, pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední lok. Mám dojem, že chlap se stává chlapem ve chvíli, kdy musí překonat první nespravedlivou bolest nebo první překousnout první nespravedlivý výprask a reaguje na to bez hysterie. Má takové chlapství, se člověk protrpí vlastně. Jsou děti, kteří jsou chlapama už, aniž měli čas být dospělým. Spousta lidí, kteří mají široký ramena, má strach a má strach celý život. Strach z toho, že se neodváží. Chlap má taky strach, ale odváží se. To je ta věc, řekne-li teda něco, že se odváží, nemusí to ani říkat. Ale jestli to řekne, tak to dodrží, to je ta druhá věc. Za třetí, chlap má rád ženský. Lásko, slunce máš na vějíře, lásko, je třešně na talíře, ty ti daruji, až jednou se vrátím. Levá dva, lásko, zavři se o pokoje, lásko, válka je holka moje, s ní se miluji, když noci si krátím. Lásko, slunce máš na vějíři, lásko. Kam prchnout ze světa lži králů, bahrabat, rádoby baronů, ničení. Do lesu, do pouští, vždy skončíš na nule počátku. Snad skrýt se do geta a čekat na rabat v železobetonu mlčení, prostředník na spoušti a oko stnulé v kukátku střílny. Smích bez zubí nad slepou municí věd, kterým utěli polentu, verbálních kastrací, půlvětí vyrvaných z kontextu, významů na ruby ještlejí v márnici nad spány šakaly za plentu, na schnilou matraci neživých vylhaných protestů. To je to, co se děje se slovem, co se
se dá s každým slovem udělat. Vytrhnout z nepublikovaného článku jednu větu a na základě toho, to, co jsme si vymysleli, že ten člověk řekl, to vyvrátit, podívat se na to jméno, přidat k tomu ještě vysvětlivky, nasadit psí hlavu a umlčet. To je přesně perfektní systém, jakým se dělá práce se slovem. Máš ještě něco, co jsi nenapísal? Protože vidím, že k tomu, co je teraz, staré texty vyťahuješ. Naozaj máš pocit, že ještě něco, co jsi nenapísal? O ano, ještě nemám dopsaný rukopis. Vyhnaný dostal jsem útulek v porobě, v salaších ciziny bylo mi spáti. Opuštěn volal jsem, pane můj po tobě, pane můj jediný, nedej mi lháti. Kdo jsem? A čo já vím? Povedz optimistickější, kdo jsi. No, nevím. Pracíčku, nevzekej, to nejsou bubáci, vždyť už jsi velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých, železných maringotkách, se slzou na víčku, hledíme na sebe, buď se mnou, bratříčku, bojím se o tebe. Na cestách klikatých, bratříčku, v polobotkách. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavřel si vrátka. Bratříčku, nevzlikej, neplítvej slzami, nadávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá, opři se, bratříčku, cesta je rozbitá, budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátká, beránka vlku se zachtělo, bratříčku, zavírej vrátka, zavírej vrátka.